Ahoj, děti. Strana 54 je zakončena třetím cvičením. Je to opět slovní úloha. Já si myslím, že ji zvládnete, že ano? Tak prosím, přerušte video, vyřešte a nebojte slovní úlohu si ještě jednou zkontrolujeme. Takže se dejte do práce. Děkuji čím jste začali, čtením zadání. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Potom jste si přečetli zadání slovní úlohy. Na soutěž se přihlásilo 86 žáků. Kvůli nemoci se pět žáků odhlásilo. Kolik žáků se zúčastnilo soutěže? Je tady otázka. Pravítko vám přiběhlo přímo do ruky, jako mě. A otázku, kolik žáků se zúčastnilo soutěže, jste si potrhli. Tak, co dál? Doplnili jste zada zápis, pardon, zápis, ne zadání. Přihlásilo se. Tak, to máme tady. 86 žáků. Znázorníme hnedka 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Jsou to desítky. Tak, abychom na to nezapomněli. Nuly se mi nějak nedaří. Tak, dobře. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, a kdo pak nám ochořel kvůli nemoci pět žáků? Pět. Tak, škrtáme jednotky, ne desítky, pozor. Bez jednoho, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. 86 ochořeli, ubilo jich minus pět, rovná se 81. Vracím se kam? K otázce. Kolik žáků se zúčastnilo soutěže? Soutěže se zúčastnilo 81 žáků. Tak jdeme na to. Soutěžen, už nemusím ani říkat, že na začátku věty je velké písmeno, že jo? Dobře, děkuju. Soutěže jsou tě. Že... Háček háček. Se a pozor na slovo zúčastnilo. Tady je čárka nad ús. Ú. Čás Takže teďka se účastnělo, osmdesát jedna žáků. Žáků. Tečka na konci věty. Kontrola. Ještě tady. Ano, ano, i to znázornění. Máme stejné a dokonce i odpověď je zcela stejná. Já si myslím, že tady moc těch variant správných odpovědí není. Tahle ta je nejvýstížnější a asi nejkratší. A vaše? Stejná? Výsledek taky. Gratulace!